this i kafe. Muziki. Birthday. Spin. Move. Yeah, going so soon. Very goose fishing. Killed children. Very gift cake. Fruity maze. Very in space. Jesus, this is the worst. Your minigame is still driving. Is it good as a day? As it on the camera's eye. That's it, we're talking. Pretty. Papa. She is here. Money. Your money. Dollar almost. No, absolutely. No,
place et à vous jeter. Was Benny? Mini, also ist immer mehr. Du musst jetzt pickschichtig. Thank you.
questions. Brzo si mne určitě pořizu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 těch. To je na to, jak se zajímá. Další? Mango, ne. Yes, but the token it, yes. You token it! That's what token it. No, you didn't come to the field. Well. That's it. That's it. Vidět. A to potom to my? No, to moc já to můžu. Víkej, že jsem v boxu. Foxy, just yeah, send you. Please. But I'm Foxy. You're too much of a person. My ghost. Den třetí. Dílo. Zuží pěchy. Ale jsem si... Ty jsem many už. To já jsem vypšil variál. What? Nemůžu? Fuk se taky můžu. Ano, to je baterie. Ne, teď mi jenom Bone Boy, ale ten bude spát asi. Ještě běh. Bude ještě jenom běh. Fuk se. Děkuju. Zase požili pojím. Půjde se na 8. Vyhodím zdát. Ne, já ho potřebuji. Kdy ikon? To je světa energie.
Možná, ale nejsem si jistý. Tady si dělal něco pane, jestli k Čech, ty. Už jenom z toho Mango a Foxy. No, že budeš jaj, tady to tvoje hlavně. Ještě je. Si vypadá, ale nic nebo už vypadá zase to. Zase jsme tam celý měsíce. To kvůli pés. Co je
tady, a tady ty kupici, a tady takový ty kdáku, jsou už dořel 9 už. Já bych se svíš v jeden čas. Bože, jo, 5. Jo, zjistí, no jasně, už to zkrátka. Proč? Proč mi musíme vidět jedna? Od kolik, jo? Jo, 5, nebo 4, ale 2. Jo, 1, nebo 2. Asi. Čekuj, to má ten status. Jen 1000. Hmm.
Freddy. It's Jason, right? Okay, if you look at this man, this is guy. Chtějím to říct. Ještě jen. Tak. Někdo tam máme, ale... Okay. Ale podívej se, tady už to je Freddy, tady už jsou... Ani matroničci... Tohle ten tady Freddy je. Všim, je tady. Ne, hejt, no. Tisíc. Kde máte? Tak penuci, ale on je si... Já se toho ani neubiju. To je nebo co? Tady... Ty si neubí... Tím nějaké ubojí Freddy, já třetím Bonny. Great. Fuxu určitě. Fuxu to je úplně jasný. Mám to nemůžu. A vůbec se někdo dostanu, jo. Jmen pátej. Je mu to nejubí, jo. A jak ven, až na stupcu. Zajdu nic? Aha. Máme to, co je tady. Tento je. Krok? No tak to je. To je málo, to je... Je to málo, to je čestný. Tento je Freddy, já mám docela kezí. To je subgate. Pan Toy Freddy. Je to byla jen... Je to... No jasně. Takže si... Já už tam jasně. Uvědě, že jde tady. A díky za expertu, Freddy. Nemusel jsi to dělat, ale... Ty byl jich inkonkách, ne? Jinou ty rychle. Co se dlouho nemůžeme vejít. Crafters, music, power, skins, shop, new games.
Yeah, that's a domain, yes. No, we yell at something, can it? JJ. Ne, ještě jeden. JJ. Jak bych já to mám, ale to bylo celé. To je zrušený. Den 7. Už se mají den 6. Jeden pátý, když jdeme k 3. Thank you.
Myslím, já. Už to 30 minut. Fede,
já už jde o zubu pořád. Takže mi budeme muset dávat. Thank you.
Jo, tady je to musky nech. Někdy mi se má dva kránu, moje vědu. Money.
10 tisíc. Vysoké, jo? Vidíš, že pokud se bude nekrytíš. Může jako ten box. To je taky patný, to je takový. Yes, you're free. Nebudu ještě jednu. To je jednu. To už vypadáš má za 3 minut. Tady. The gift. Ty mám rozcené energie. Tak jsem tady. Ten film má na této místě. Může ještě jedno. Bum. Den za. Den. Desátý a nic to. U nás už bude třetí týdně. No, jako dma je tady masterplan. Už má 4, jo? Ne, to otevírá. Oh, Phantom Bomb Boy! To si dělá sen. Phantom... To je... Phantom Bomb Boy a Phantom Chica. Ne, proč? Já si ještě budu jenom toho papeta. Čím víc budu mít do papeta, tím to nebudu plechyš. To je z toho. Vypně. Všichni. Ne, ne, prostě nic dělá. Ne, to až... Jasně, level 3, to nevím, tady to je čas, jasně. A už jsem se krátil. Tady to nebylo tohleto.
A potom si odemkne tady ta část a sní. Tohle ty charaktery. Jdeme jak dům, ne? A já potuším tohle. Kdyby v tady chvíli jsem měl získávat, protože... Kredis, no. Je to tupě. Jo, ujím se, ujím se, zedním, čus. Tomorrow is so